Lukáš Vejvara nakonec na svého protivníka nestačil, tak co byste k tomuto zápasu řekl? No, začal jsem dobře, vedl jsem 4-1 a pak vlastně už jsem moc míčů nevyhrál. Hrál jsem pak šíleně. Co si myslíte, že ve finále rozhodlo? Asi 4-2, takový dlouhý game jsme hráli, kdybych ho dal na 5-2, tak si myslím, že bych ten set asi dal, prohrál jsem ho a pak se to se mnou táhlo, no, celý zápas. Je trochu překvapením, že končíte takhle brzy, tak jaké budou vaše další plány a jaké máte momentální pocity z toho vyřazení? No, tak pocity jsou špatný a asi tady budu hrát ještě debla na tomhle turnaji a pak jedu do Brna. No,